Teď. Abeceda. Když se řekne abeceda, tak to není žádná věda. Každý kluk i holčička, i ta hodně maličká, Honzík nebo Alenka, naučí se písmenka. Kobra a bobr. Ptá se kobra, bobra, máš se dobře, bobře. Bobr říká, kobře, dobře. Kobro, dobře. Dobrá, říká kobra, tak běž přeprat obra. Leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze klíč. Hotovo, dědo, hotovo.